Narážečka, po které by domácí toužili po centru, ale odehrávat se nebude. Kadu usvědčen z nedovoleného zákroku. Tohle jednoznačně čekalo na pokyn, kdy se může vrátit. Teď je ale hra zastavena a je to dokonce žlutá karta, kterou vidí Lukáš Sadílek. Trefil obličej soupeře, žlutá karta naprosto po právu udělena. Ale tohle je červ, který pálí, Vindálovi balon vypadl, dorážka, Vindál lapil, na podruhé už je to gól! 45. minuta, Tomáš Korý se vrátil ve velkém stylu, žebra nežebra, dává gól. Tí souboji a Plzeň dohrává první půli ve velké euforii, což bude pokračovat. Přichází žlutá karta pro Krejčího, který hubuje spoluhráče, protože přeci jen ta pasáž od první chyby Panáka je ze Sparty velmi špatná. Sed výborné teď, ale Kalvach další roh. A propadl rána, kterou vydal, nemůže lapit. Tahle teď byla gólová, 49. minuta. Plzeň vede 2-0. Teď si hodně zakřičelo Tomáš Korý po střetu s Ladislavem Krejčím. A Krejčí sice uznává svůj prohřešek směrem k Korému, ale dostává za něj žlutou kartu. Ta je pro něj druhá a znamená to, že Krejčí Spartu oslabuje a rizika, ale ve finále čistého skluzu Rineše. Ale hodně agresivní je teď Viktorka. Lači. Vrátil míč na hranu 16, tam se Bill Mader poté fauloval, Plzeň dostala výhodu, ale rozhodčí Černý se teď k situaci vrací. A je z toho žlutá karta pro Mader. Suare a bude mít prostor. Červ, Kadu si opět žádá míč, ale dál se hraje přes levou plzeňskou stranu. Červ se nabízí a dělá Spartinu problémy. Červ dává pod sebe, Korý pouští a je to 3-0. Šulc dává svůj 14. gól v sezóně. Tady Sparty 1-0 v minulé sezóně. Plzeň porazila Spartu 7krát v řadě a 3krát za sebou o 3 góly. A teď je to dokonce už 4-0, protože gól dává Tomáš Korý. Fauloval Šulc, fauloval za žlutou kartu. Zóně a nastřílel 18 gólů. To je bilance, za kterou by se nemusel stydět jakýkoliv super gólový hroťák. A dnes jsme navíc viděli, že to není jenom o gólech. Pohoda ze hry opravdu sálala a v pohodě jsou dál také plzeňští. A další žlutá karta po předešlých zákrocích, předtím střet, ve kterém byl Kopec.